Tak, pojďme. Pojďme, zavřeme se. Jo, zavřeme se. Tam úplně zmrzí. Kasíku, čup. Oddělej si to a pojďme. Tak, kluci, schválně, jo. Jak je lepší ukazovat žlutou kartu? Kasíku. Jo. A nebo? Co? Jak je to lepší? Taky se nemůžu rozhodnout, jestli mám při zahrávacím výkopu couvat, anebo utíkat dopředu. Rozumíš, protože když couvám, tak mi vítr takhle vždycky obrátí vlasy, tak to tady... Nic nevíš o tom, ale... Rozumíš, není jedno, jak rozhodčí vypadá. Rozumíš, není jedno, jak ukazuje, jak utíká. To je představení, já teda ukazuju většinou normálně, ale možná, že dneska změnit styl? Jo, hele, schválně, jo, schválně. Jak je lepší ukazovat penaltu? Tak, a nebo? I tak. Ne, počkej, tak jak? Tak? I tak. A nebo tak? Nejedno. No to právě není jedno. Thank you.